Toto video není investičním doporučením. Podrobně se seznamte s tímto sdělením v závěru videa. Dobrý den. V dnešním videoflashi se zaměříme na společnost Freeport McMoRan, která byla založena roku 1987, sídlí v Arizoně v USA a zabývá se těžbou nerostných surovin, mezi které patří především měď, zlato, molybden, kobalt, stříbro a další. Doly společnosti se nalezají v Severní a Jižní Americe, Indonésii i Africe. Společnost kryje přibližně 9% světové poptávky po mědi. Díky tlaku na cenu mědi v minulých letech docházelo ke stagnaci zisku i při rostoucích tržbách a díky korekci ceny akcií se tyto dostávají k zajímavým hodnotám z price to book value přibližně 1,5. Hrubá marže společnosti se pohybuje kolem 30% a společnost vyplácí dividendu ve výši přibližně 4% ročně. Zadlužení společnosti je zvýšené a je způsobeno akvizicemi a expanzí, což by se mělo projevit během času spíše pozitivně. Akcie jsou zařazeny v indexu S&P 500. Zde vidíme graf vývoje ceny společnosti za poslední rok. Vidíme také, že v druhé polovině roku rostla z cen kolem 27 dolarů až k cenám kolem 38 dolarů. Na přelomu roku následně dochází ke korekci až k cenám kolem 31 dolarů. Tento pokles byl způsoben jinak mírně slabšími výsledky, druhým faktorem byl i silnější pokles trhu. Cena 31 dolarů se v tuto chvíli dá považovat za supportní oblast, jednak vzhledem k Fibonacciho retracementu, dále k oblasti zhuštěných cen v loňském roce v srpnu. A v souvislosti s otáčejícím se a uzavírajícím se ukazatelem MACD může dojít k dalšímu růstu ceny této akcie. První rezistentní oblastí pro tuto cenu, pro tento růst může být cena 34 dolarů. Následně potom může dojít i k retestu předcházejících maxim v oblasti 37 až 38 dolarů. V případě obráceného vývoje, to znamená poklesu, je vhodné umístěvat stop loss pod ceny kolem 31 dolarů, respektive pod tato minima, případně až pod minima kolem 30 dolarů.